Bezpečnostní agentura bývalých trestanců. Vypadá to, že jste mě zavolali právě včas. Tento dům není vůbec bezpečný. Co jsem ti říkal? Vetřelci by mohli přijít komínem, schránkou na dopisy, dokonce se ukryt ve vašem nákupu. Vyměnili jste zámky? Ne, myslel jsem si to. Všichni bývalí vlastníci by tady pořád ještě mohli být. Co navrhujete? No, hodně společností by vám nainstalovalo drahý systém, který však jenom vypadá dobře. Tak si ho pořídíme. Ale jestli chcete klidně spát, doporučuji opatřit dveře a okna neprůstřelným sklem. A neudusíme se? No, doufám, že ne. No, tak si pořídíme tohle. Můžete to mít všechno za pouhých $500. $500? Tak zapomeňte na to. To chcete šetřit na životech své rodiny, pane? Taky bych si to nepomyslel, ale je to tak.